Čau, ahoj, 4. prosince jdeme se podívat na další okýnko. Tak, 4 máme tady. A co nás ve 4 čeká? Jura the Sound. Takže whisky z palírny Jura, to je palírna na ostrově, který se jmenuje stejně jako palírna sama. Jura je to ostrov, který leží kousíček od Islay, jenom přes úžinu naproti přístavu Port Eskek. A Jura jsou sladové whisky, které jsou kouřové. A ten úroveň na kouření není taková jako třeba u nejnakouřenějších whisek z Islay, ale ten kouř tam nějaký určitě bude. Jura the Sound je součástí edice, která byla určená primárně pro travel retail, a v té řadě jsou whisky, které všechny zrály nějakým způsobem po sherry Pedro Jiménez. Konkrétně tahle Jura the Sound, tak zrála v kombinaci sudu po bourbonu a po 15-letém sherry Pedro Jiménez, což se určitě muselo propsat do chuti. Těším se na to, má 42,5%, jdem to zkusit. Na vůni je ta whisky, samozřejmě kouř tam je, ale hodně takový lehonkej. Na vůni je ta whisky taková sladňoučka, máte tam přezrálý ovoce, možná spíš kandovaný ovoce, trošičku rozinek. V chuti daleko intenzivnější. Ten kouř je tam opravdu jenom lehunce. Daleko víc tam teďka dominuje to přezrálé ovoce, možná spíš kandované ovoce, rozinky. Cítí tam i lehunce citrusy, taková pomerančová kůra, čokoláda. Je to takový sladoučký. Musím říct, že to je super. Opravdu připomíná mi to takovou tu pomerančovou hořkou čokoládu, jak kdybyste do ní trošku foukli kouř. Je to super. Já jsem mile překvapený tady z té Jury, přiznám se, že ji piju úplně poprvé a je to skvělý. Je to skvělý. Takže 4. prosince opět mám radost. Mě prostě ten whisky kalendář fakt baví. Rozhodně lepší než čokoláda, co říkáte. Takže slánče a vidíme se zase zítra.